našem videu, kde budeme reagovat na Sofiu z Chaos. Áno, počkajte, to zaznačím. Ani som nečakal, že také video takedy vydám o takých retardoch, ale je to nová séria z bohatolické detičky. Dobre, takže poďme na prvé video, vyberieme si nejaké toto video. Kúpim všetky veci, na ktoré sa trafím šipkou. Ona je z Grécka a má 3 kanály. I'm black, I'm yellow, I'm red, I'm blue. Dobre, reklama na lajky. Ahoj všichni, já jsem konečně Hrea, já jsem Sofie a dneska budu dělat jeden challenge. Budu házet tady tou šipkou na tady tu mapu, jak vidíte. Tam jsou různý logo z obchodu anebo restaurací. Kam se trefím, můžu něco tam koupit, anebo se tam nejíst. A my můžeme začít. Dneska budu mít 4 pokusy hodit šipkou, to neznamená, že koupíme 4 věci, protože jestli hodím sem na to bílý, to znamená, že nemůžu jít znovu a prostě nic nekoupím. Ale... Dobre, hneď to sa musíme zastaviť, že ona je úplne retardovaná. Ona vysvetľuje, že keď trafím na biele, tak to nemôžem kúpiť. No logicky, keď trafím na to biele, takže to nekúpi. Tady nebo tady, prostě ne na tu mapu, tak můžu jít. Dneska bych chtěla strašně moc do 3 obchodů, který jsou Vans, Apple a Plesio. V Vans mají spíš boty a oblečení, v Apple mají elektronické věci a v Plesio mají to nevíš, Apple má elektroniku, ne ty potřeby do školy, kryty na telefon, to prostě skoro tam predávají jdeme na první pokus a jsem zvědavá, jestli to dopadne na Vans, protože první pokus chci, aby to dopadlo na Vans. První je italská restaurace La Pasteria, takže asi tohle je to 4., co jsem nevěděla, co to bude a možná bude na oběd dneska. Tolik. Bylo to vedle těch Vans, jako 2 prsty. A bylo by to na Vans. Druhý pokus je zase Vans. Teraz podľa mňa to zračne trafí Vans. Jestli se netrafím na Vans, tak... Zračne trafí Vans. Ja som to tak vedel. To už proste viete, že chcela by som Vans a zrazu tam trafí. To sú tak herecké výkony, úplne všetko naplánujú si pred videom a proste urobia to tak. A jaká radosť, že Vans, ty kokos. Mám Vansy, no ja môžem flexiť, mám Vansy. Jestli vidíte, mám Vans a určitě budu mít ty boty, protože tady je ta šipka úplně na tom logo. V centru. Takže mám oběd, boty, teď dostanu nový telefon z Apple a... To by som chcel trošku... Pred chvíľou hovoria, že na čo sa trafím, to dostanem. Ale teďko dostanú nový telefón z Apple. Takže ona už na mojej chce nový iPhone, ale ona ten iPhone, ona chce iba na flexenie. Proste v dnešnej dobe sa vyplatí Samsung, Huawei, Lenovo a aj iné značky. Pixel, Google, čo také, ale nie Apple, ty kokosa. iOS. Android je oveľa lepší. Ona sa tak teší z toho Apple, jak retardovaná. A ešte povie nový mobil z Apple a teraz trafí 100% Apple. Jo, a potom uvidíme, co ještě. Oběd. Máme i oběd, který mi chutná. Aha, ty to natáčíš. Vidíte, jakou radost těch Vans. Prostě. 3. pokus a já chci Apple. Jo. Chce Apple. Apple. Ja som to vedel. Oh my god. Apple, môžu ísť flexiť, môžem flexiť viacej. Apple. Oh my god. Okay. Možná v té challenge nejsem zas tak špatná. Ty nie si v tej challenge zlá, ty si v tej challenge otrasná. Okay. Sofinko, ty mě ale úplně zrujnuješ. Sofinko, ty mě ale úplně zrujnuješ. Sofie,
já to chci dělat, tady tu challenge. A já říkám, ona se do toho ani nestrefí, to Ona se uděláme. do toho ani nestrefí, ona se do toho ani nestrefí. Ty mě zrujnuješ, nebudeme mať na jedlo, ani natankovat čo do auta, budeme chodit peši v veciach, z fejkových blbostiach. Vans a Apple. Ale dostaneš obě. Apple. Tak se aspoň jednou Za najím. pizzu to stojí. Jo, nějaký dobrý salát. Kolik máš těch pokosů? Ještě jeden pokus. Ale Teraz trafí tak, jo. prostě mají taky elektronický. Tak to bude toho bílýho už, jo? Ne. Tak jo. A ona podle mě trafí teda. To je můj poslední pokus. Ještě nejsem si tak jistá, ale já asi půjdu na Plesio nebo Public, tak, protože tam mají školní potřeby a elektronické věci a hry, takže tam jsou nějaké věci, co mě určitě budou zajímat. Dobré, dobré. Aha! Mám ještě jeden pokus. Takže to je fajn. Ha, ha. Dobre. Poslední pokus Ľudia, mi bohužel... tunak môžeme vidieť, že oni urobili presne to. Kopírujú Fiziho. No, nekopírujú Fiziho, to je proste, toto je potomok Fizio, on vždycky toto robí, že kúpime, čo trafím, Fizi je retardované jak Fizi, fejkuje jak Fizi, robí ta čo isté Fizi a vyzerá retardovanie a klame ľudí. Dobre. Ešte toto, čo som chcel povedať. Tunak to urobili takto. Dostajem nový telefon z Apple, dostajem toto. A dobre. Urobili to tak, že by na konci sa netrafila dvakrát. Oni to urobili tak, aby o tom nevedeli títo. Aby o tom nevedeli ostatní ľudia, že napríklad, že by to, proste, jak vám to vysvetlím, že by to nepripadalo nejaké podozrivé, že napríklad trafila to, čo chcela a také, tak to urobili takto. Nevyšel, ale hele, mám Vans Apple a také mám oběd v italské restauraci. Jako co si můžu ještě navíc přát? To je úplně super, takže mi to je úplně jedno. Vlastně a Public. Bylo by to hezký, ale je to fajn. Jdeme nakupovat. Jo. Jsme před Applem a protože mám nový telefon, já bych chtěla nějaký nový kryt, protože ten kryt, co mám, je na iPhone 7 Plus a 8 nový kryt, protože... Čo? Ona už tam ide, keď je nové X-ko. Vidíte, ľudia, tu je X-ko. Čakajte. Tu presne, už je nový iPad X. On nech nevyleze s X-kom. Ona vyleze s X-kom. Ten kryt, co mám, je na iPhone 7 Plus a 8 Plus a ani pořádně to tam nějak moc nefunguje s tou kamerou a prostě se moc těším na ten nový kryt. Ona vyleze s tým tabletom. S X-kom. Ona vyleze... Dobre, pozor, bere pozor. A ona podľa mňa si podáš v pohode. Nie, vyleze. A zde můj nový kryt je ten bílej silikon. Bílej silikón. Dobre, prečo si nevybere trošku krajší. Dobre, pozrieme sa na ďalšie video. Teraz musím to ešte raz dať. Dáme si Child dieťa Ahoj versus všichni, já vás tam u dnešního videa, já jsem Sofie a dneska budu dělat jedno video. Dobre, toto je video dieťa versus puberťak. Ja som už puberťak, viem, ja sa chová puberťak, ty poznáš tú pubertu, ti detsko jedno sprosté malé a uvidíme, jak to urobí. Ahoj všichni, já vás tam u dnešního videa, já jsem Sofie a dneska budu dělat jedno video dítě versus puberťák.
Dítě versus pobrťák. Such wow English. První den ve škole. Jo. A jako neviděla jsem přesně tady ten dítě versus puberťák na YouTube, já jsem si říkala, že by to bylo Ono to bylo v trendoch a ona to neviděla. To už bylo dávno v trendoch, ale nevadí, strašně dobře. srandovní, protože já takovou... Aha, zabudol som, zabudol som ľudia. Ono to bylo v trendoch, keď ona byla ještě v pojenkách. To je jako 7. třída. A já jsem si říkala, že by to bylo legrační, a kdyby jsem tam dala trošku jako ta moje první třída, byla to i parodie, ale trošku jak jsem se chovala já v první třídě, protože jsem si fakt myslela, že tam budou jako hračky. Dobré, toto skipni Když- radši. Budou zahračky. Třeba bude sestřínka Chloinke. Ježiš, ten chudák, ten medveď. Ahoj, maminko, dobrý ráno. Ona mu trhá ruku, chudák medveď. Bude se mi stýskat, Chloe, nebudeš moc se mnou do školy. A vždycky jsme spolu, ale OK. vždycky. Dobre, Jsme vždycky sú spolu s tým medveďom. Vždycky. Nebo nebudeme. Ona tebe počká a až se vrátíš, tak bude to tady. pouhové Ano. chrbtice, chudák. Ano, určitě, Sofinko. Chudák medveď. Brzus. To. Ježiš, puberťák. No ukáž, jak sa koná puberťák. Chcem vidieť. Taký kríž nemá nikdo. A ešte Sofia. Dobre, ona si myslí, že keď stane puberťák, normálne ho nezobere, ale zvoní a takto sa skladá budík puberťák. Je 6:30. Nechce se mi stávat. Už mi skončily prázdniny a jdu do školy. Už to znovu začíná. No, je to první den a musím vypadat trošku hezky. Nie, toto mi nemôže povedať, že ona v tom videu sa bude maľovať. Nie! Nebudu mít čas se připravit. Ona tam má medveďa. A to je v každém videu vidět toho medveďa. Dítě. No ukáž, čo to bude za dítě. Dobre, ja už toho dosť, toto už proste nie je normálne v tomto videu. Retardované. My sa vidíme pri ďalšom videu z detičiek bohatujúcich. Tam, že sa páčilo, čaute.